za mnou. Perfekt. Tleskáme. 29. Orientační běh vítězí. 34. Právě bude utočit na první místo. Dobrý! Máš za sebou 4 černé škole. Oficiálně vyhlásí 11. ročníku z Žinního běhu přes Kocíř a začneme kategorii H, což jsou ženy. Vlaďka Živělová, Liga Stolomouc, hodina 05, 2. Vítěz kategorie G, Jana Minaříková, opět Liga 100 Olomouc, 1-0-9-0-2, výborně. A hned druhou pozveme, Lenka Polachová, znova Liga 100 Olomouc, 1-14-27, holky, pojďte mezi nás. První místo. Je absolutně vše, jako žena. Adela Jakubová. AK Štenberg. 51. Výborně. Vynikající čas, konce pokusí. Druhé místo rovněž její kolegyně AK Štenberg. Jo, také Adela. A Indráková. 55-05. Výborně. A třetí skončila Marie Březinová, SK Severka Šumperk, Ajše Šumperka. 1-0-3-3, výborně holky, prohoďte se, ano, prohoďte se. Nejstarší kategorii nad 70 roků, jako první skončil samozřejmě Lojza Lajčík, AK Olomouc, 1-0-4-34. Běže na ksrne, zbíjel jsem ho. Druhý skončil Jarda Merta, Iskarek Česká Třebová, 1-0-8-0-4, výborně. Vašek Dostalík byl třetí, AK Olomouc, 1-27-0-2. Kategorii šedesátníků, samozřejmě Jindra Žalplachta, protože přijel z daleka. Ferický Jeseník, čas 56-53, vynikající čas. Druhý skončil, Lojza vychodil. AP Štenberg, říkám to dobře. 1-0-3-38 a třetí skončil Karel Pikal. Karel Zamelenek, Karel, pojďme z nás. Karel známe známe. 1-2-3-15, tam bych postranil. Tak, kategorii C, padesátníci. Jako první se umístil Laďa Špacír. Loko Břeclav. Pánové, podržte se, 50-41. Neskutečné. Druhý se umístil Aleš Živěla. Nejen 90 Olomouc. 51-07. Solinci. A třetí nováček v této kategorii. Vašek Filip. Akan Žáne. 51-15. Bylo to na chlup, bylo to na chlup, přátelé. Makali jste jak lví. Tak. I teď tady máme kategorii B, to jsou 40, 40 a více. První se umožnil Roman Baláš. Baláš Extrém Team Ostrava. 47, 26.
Druhý skončil Ivan Čoto. SK Maraton Plzeň. 48-15. Honza Vodička jako třetí. CTC Olomouc. 54-44. Výborně, chlapi. Tři nejrychlejší, jednak v kategorii a jednak byli i celkově nejrychlejší, čili absolutním vítězem se stál v čase 46-29, to je fantazie, Martin Poko. Výborně. Jako druhý skončil Martin Šnobl, a to Martin Šnobl. Čas? 36-34. Oddíl Olomouc. Olomouc. Třetí skončil Havrák. Potek Šimanský Veron. Čas? 46-56. Výborně, chlapi.